Mozek v posilovně. Spojte palec s malíčkem na jedné ruce a palec s ukazováčkem na druhé ruce. Postupně posunujeme palec tak, aby došel na konec. To znamená, na jedné ruce dáváme palec, ukazováček, prostředníček, malíček a na druhé ruce palec, malíček, prsteníček, prostředníček, ukazováček. Mozek je jako sval. Když ho netrénujeme, začne lenivět. Když chceme silnější nohy, jdeme cvičit. Ale co děláme pro svůj mozek? Třeba tohle jednoduché cvičení rukou. Vypadá to jednoduše, dokud to člověk neskusí. Tohle je takzvané bilaterální cvičení, tedy cvičení, při kterém spolu musí spolupracovat obě mozkové hemisféry. Pravá a levá strana mozku si při něm mezi sebou předávají informace, propojují se a vytvářejí nová spojení. A právě to je důležité pro paměť, soustředění, koordinaci, rychlé reakce i lepší orientaci v běžných situacích. Mozek přitom musí plánovat pohyb, koordinovat ruce a zároveň držet pozornost. Tím to krásně aktivujeme. Nemusíte být rychlí. Naopak, pomalé provedení je úplně v pořádku. Důležité je mozek probouzet a dávat mu přece nové výzvy, protože i pár minut denně může mít velký význam. Mozek potřebuje pravidelný trénink stejně jako naše tělo. A dobrá zpráva? Začít může opravdu každý. Tak co? Šlo vám to hladce? Nebo si ruce dělali, co chtěli? Pro další trénink sledujte Mozkové mysli.